6. srpna se uskutečnily závody hasičů v Račicích. Nebyli v obci, nýbrž o několik kilometrů dále v Rakoveckém údolí, které působí na lidi uklidnícím dojmem. Uklidňuje i fakt, že se zde pasou koně na pastvinách ležících v blízkosti zdejších lesů. Zde na louce ležící pod hospodou u Pytláka rozbili svoje nádobíčko nejen domácí hasiči, ale i hasiči z Hlubočan, Železného u Berouna, Habrovan, slovenských sekulí ležících v okrese Malacky, Kuřimi, Račic nad Trtinou, z okresu Hradec Králové a Kučerova. Soutěže se zúčastnilo 10 týmů mužů a 2 týmy žen. Domácí nasadili po více jak 50 letech ženský tým, jenž vznikl zcela kuriózně. To se 2 dny před závody hasičky z Račic domluvili při přípravě závodu, že by mohli vytvořit družstvo, tak si to jednou zkusili jeden den před startem a do závodu již nastoupili s odhodláním dosažení nejlepšího výkonu a času. To se jim nakonec s trochou smůly nepodařilo tak zcela, ale požární útok dokončili a za to jim patří chvála. Mimo soutěž startovalo také domácí družstvo žáků a žákyň, a kteří jsou o prázdninách, z tohoto pravidelného týmu na prázdninových pobytech doplnili další domácí. Nyní se však podívejme na průběh závodu, z nichž si do Kuřimi na rok odvezl putovní pohár A tým, kvůli kterému jsme sem vážili více jak 50-kilometrovou cestu, abychom měli příspěvek do našeho zpravodajství. Hlubočany. SDH Železná. Motor! Ora! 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 Ora!
připravuje DHZ cekule. Cekule jsou vedle koutů, takže to mají přes hranice na Moravu za humny. Domácího hasičského sboru z Vračic. Vračice nad Trotinou z okresu Hradec Králové. Kučerov. Yeah.
Hlubočany draci, kteří mají některé speciální doplňky, například sekery. A vidíme, že mají starou osmičku čerpadlo. Byla vyrobená v roce 1967. A na základně se připravuje družstvo žen domácích račic. U něho je zvláštností, že se předevčírem domluvili, včera si to zkusili a dneska se přihlásili. Ještě kdyby tak to vyšlo, že by zvítězili, bylo by to velmi pěkné. Rostnice Hlubočany. Začneme kategorii muží od 10. místa, takže na 10. místě se umístilo družstvo Habrovany B. Takže mnoho přeju, máte co dělat. Na 9. místě se umístili Hlubočany draci. Jsme
druhém místě se umístili Habrovany. A je to dobře, aspoň máme pohár. Po 7, tohle číslo SDH Železná. Místě se umístnili Račice nad Trotinou. Páté místo obsadili Hlubočany. Čtvrté místě se umístnil Kučerov. Tak a jsme na bedně. Na třetím místě se umístili kluci ze Slovenska DHZ Cekule. Druhé místo SDH Račice. A na prvním místě se umístili muži s jednou ženou SDH Kuřim. Tak gratuluju tomu prvnímu místu, a budu zatešit na další cestě. Všem počkej. Ženy. Druhé místo. SDH Račice. Premiérový útok dnes se zdařil, tak doufám, že to půjde tak dál, že po nějakých letech Račice budou mít ženský družstvo. To se zeptáme pana starosty, kdy asi tak naposledy měli hasiči v Račici za ženský družstvo ve Sibli. Kraj na třetí místě, tak skoro po 50 letech Račice mají na babský družstvo. No a na prvním místě holky už jsou nedočkaví, SDH Hlubočany. Ještě tady máme mládež, tu naši mládež. Malá Luzka, no Méďa půjde. Tak, Lucko, pojď do sudu. A mimo soutěž, co nám tady soutěžili naši mladí hasiči,
až budou kompletní. A to budou ty budoucí ženy. Takže na doplnění. Něco. No a putovní pohár si 6. ročníku odvezou kluci Kuřimi. Chraňte jako po hlavě. Nerozbijeme se na to cestě. Gratuluju. A sa ohláste do fotí. Majčák! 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 Majčák fotí!